Zdravím, mě milí čtenáři, jsem tady s dalším videem. Tentokrát to sice nebude ohlédnutí za nějakým měsícem nebo nějaké nové knížky, ale rozhodla jsem se, že v tomto videu vám ukážu mé nejoblíbenější knížky, které se mi nejvíc líbily, abyste se nechali popřípadě inspirovat. To víte, za chvíli jsou Vánoce, takže si třeba budete i něco přát. A prostě jsem vám chtěla ukázat, jaké knížky mě osobně nejvíc zasáhly a ohromily. Tak pojďme rychle na to, protože se mi tady hromadí dvě velké kupy, takže o každé knížce bohužel budu moct povídat jenom několik chvil, aby se mi to všechno vyšlo do jednoho videa a aby toto video nebylo až tak dlouhé. Takže pojďme na první knížku. Mimochodem, knížky nejsou seřazené podle oblíbenosti, ale jsou náhodně. Všechny se mi líbily, každá ale jiným způsobem, takže nepočítejte, že kterou ukážu první, tak se mi líbila nejvíc. Takže už pojďme na to. Takže jako první knížku tady mám knížku The Perks of Being a Wallflower od Stephena Chbosského. Já vím, je to zvláštní jméno. Každopádně tuto knížku určitě doporučuji, věřím, že jste slyšeli něco alespoň o filmu, který byl v jedné domě velmi populární a stále vlastně je i tato knížka. Je to uzoučká knížečka, kterou budete mít přečtenou za chvíli a přitom se v ní nachází tak nádherný příběh o klukovi jménem Charlie, který zrovna nastoupil na střední školu a je strašně osamělý, ale pak si ho najdou dva maturanti, Sam a Patrick, a vezmou ho pod svá ochranná křídla a ukážou mu nový svět plný lásky, zábavy a nových přátel. Takže určitě doporučuji, je to krásná knížka s lehce depresivním podtónem, ale i tak je to skvělé dílo. Jako další knížku vám chci ukázat Elizabeth is Missing od Emmy Healy, pokud to čtu dobře. Tato knížička mě velmi překvapila, protože jsem o ní předtím vůbec nic nevěděla. Koupila jsem si ji vlastně jenom kvůli tomu, že se mi líbila ta obálka, že tady má napsaný Costa Book Award, že dostala. Ale ve skutečnosti je to opravdu krásná knížka, je to vlastně o staré dámě, která najednou zjistí, že její kamarádka se jaksi ztratila, že už k ní nechodí, ale je tady jeden problém. Ta hlavní hrdinka trpí Alzheimerem, takže strašně zapomíná. A jak můžete vysledovat někoho, jak můžete najít někoho, když zapomínáte všechny stopy? A je to krásně napsaná knížka, opravdu pamatuju si, že mě zasáhla, že jsem nečekala, že bude tak dobrá, takže tuto knížečku taky určitě doporučuji. Už jenom kvůli té hezké obálce. Tak a další knížkou je knížka It's Kind of a Funny Story od Neda Vizínyho. I tato knížka byla sfilmovaná, ale pokud se vám tato knížka líbila, nebo pokud ji chcete číst, nedoporučuji se podívat na film, protože ten se nepovedl. Teda mě osobně se nelíbil, protože ta knížka má tak strašně moc zajímavých a pravdivých myšlenek. A sice zase je to o klukovi, který trpí depresí, protože přešel na školu, která je velmi těžká, ale velmi prestižní a on se tam vlastně necítí mezi svými. Je tam vlastně, když on dostane 90 bodů v testu, což je výborný výsledek, tak všichni ostatní dostanou 100 bodů. No a právě toho vlastně přivede do psychiatrické léčebny, kde si ovšem, ta je ovšem taková mírnější a najde si tam spoustu nových přátel a je to vlastně o... Tato knížka zahrnuje asi jenom 5 dní jeho života, každopádně má skvělé myšlenky a opravdu moc se mi líbila, vlastně také jsem o ní nic nevěděla a zároveň i mojí kamarádce Kátě se líbila, takže jsem byla moc ráda, že takhle oběma se nám líbila. Takže určitě doporučuji. Tak a dále tady máme Extremely Loud and Incredibly Close od Jonathana Safrana Foera. Vždycky jsem se chtěla podívat na film, protože už jsem o něm slyšela několikrát a pak jsem se na film podívala a ten se mi neskutečně líbil. Sice je pravda, že na internetu nemá až tak dobré hodnocení, ale mně se opravdu líbil a rozhodla jsem si přečíst knížku, jak už to tak bývá. Příběh je o klukovi, Oscarovi, který je takový drzý a přemoudřelý, ale svého tátu miluje nade všechno, jenomže jeho táta zemře v den, jak víte, v New Yorku, jak padla ta dvojčata 11. září 2001. A on se s tím prostě nemůže srovnat. O rok později ovšem jde do jeho šatníku, kde mu omylem spadne váza a v té váze se nachází malá obálka s klíčem, na níž je napsáno Black. A Oscar se rozhodne já vím, že je to velké rozpětí, ale buď 400 nebo 4000, ale myslím si, že je to spíše 400 lidí. Rozhodne se navštívit 400 lidí v New Yorku se jménem Black. A
Rozhodne se je všechny vyspovídat, jestli náhodou neznali jeho tátu a jestli ten klíč není nějakým klíčem k něčemu důležitému. Takže je to určitě poutavý příběh, skvělý, dojemný, vtipný a strašně se mi to líbilo, takže toto také určitě doporučuji. A dále bych vám chtěla ukázat knížku The Help od Catherine Stockett. O té už jsem taky povídala, psala jsem v ní v různých ohlédnutích a opravdu na film jsem se ostýchala podívat asi 3 roky, protože jsem myslela, že to téma bude moc těžké, že to nepochopím. Ale pak nakonec jedno odpoledne jsem se konečně odhodlala a pustila si film, u kterého mi dokonce na konci ukápla slza. Tak jsem se rozhodla, že si knížku přečtu a i když jsem viděla film předtím, tak při té knížce se mi zdálo, jako kdybych ten film nikdy neviděla a jako kdybych tu knížku četla, že bych vůbec nevěděla, o čem to je. Takže to se mi vážně líbilo a musím říct, že v tomto případě je knížka srovnatelná s filmem. Je to jeden z mála případů, ale opravdu ano, ten film byl brilantní a ta knížka jak bysmet, takže to doporučuji, je to vlastně o tom, jak se v Americe v 50. letech chovali Američani k černošské pomoci. A je to hodně silný příběh a skvělý, dojemný, takže tuto knížku určitě doporučuji, přečtěte si ji. No a pak tady máme další notoricky známou knížku a to Divergence, nebo Divergencia ve slovenštině, mám to ve slovenštině, to je vlastně taková moje specialita. Mám první díl ve slovenštině, druhý díl v češtině a třetí v angličtině. Každopádně, pojďme teda ke knížce. Pamatuju si, že když jsem tuto knížku začala číst, tak jsem se od ní nemohla otrhnout. A to vážně vůbec. Četla jsem dál a dál, protože nový svět, který tam byl vytvořený s frakcemi, s 5 frakcemi a s tím, co lidé nemůžou a můžou a co musí dělat, tak mě to neskutečně zaujalo a vážně tuto knížku jsem měla přečtenou snad za 2 dny, protože byla úžasná. Ten svět byl popsaný nádherně a vážně potřebovala jsem si hned přečíst další díl, který už tak dobrý nebyl, ale tak každopádně první díl, většinou to tak bývá, že první díly jsou nejlepší, ale tohle určitě, když už, tak prostě aspoň tento díl si přečtěte, protože to stojí za to. Možná jste viděli už i film, který mě osobně se moc nelíbí, protože se nedrží té knižní předlohy a když se něco nedrží knižní předlohy, tak to není pro mě. Každopádně zkuste to, je to poutavé čtení, hlavně pro fanoušky dystopie. Já tedy věřím, že většina z vás už si tuto knížku přečetla, měla čest si tuto knížku přečíst, ale i tak, kdybyste váhali, tak určitě neváhejte. A máme tady další knižní předlohu známého filmu, a to Terapie láskou od Matthewa Quicka. Při této knížce jsem váhala asi 5 roku, jestli si ji mám koupit nebo ne. Nevěděla jsem, jestli to pochopím, jestli to není až moc pro dospělé, že v té době mi bylo asi 12, když jsem tuto knížku četla. Ale každopádně pak jsem se odhodlala a koupila si ji. A myslím si, že jsem neudělala chybu. Protože způsob, jak hlavní hrdina Pat popisuje jeho život, nový život, protože předtím vedl normální život s milovanou Nikki, která pak ovšem na chvíli ulétla a tak ho to hodně naštvalo a on se kvůli tomu dostal do léčebny, protože málem zabil toho dotyčného. A vlastně teď se dostává z léčebny a snaží se žít nový, velmi pozitivní život, ale bojí se, že jeho přátelé tento pozitivní život neuvidí tak jako on. A vlastně naivně tam popisuje své dny, jak se vypořádává s tím a jak všechno dělá pro to, aby se znovu setkal se svojí milovanou Nikki. A je to opravdu krásný příběh, nádherně popsaný, až tak, že mi u něj ukápla slza u konce. A je to prostě tak, nevím, něco mě dostalo na tom, že normální dospělý chlap, kterému je v knížce asi 34, píše tak neskutečně pozitivním a naivním způsobem a je to nádherné dílo, takže si ho určitě přečtěte a když už, tak se aspoň podívejte na film, kde ještě hraje Jennifer Lawrence, kterou můžete znát z Hunger Games. A potom tady máme moji srdcovou záležitost a to knížku s názvem Zlodějka knih od Markuse Cusacka. Je to krásné dílo a ani nedivím, že se ho prodalo v té době, kdy jsem ho kupovala už přes 1 000 000 výtisků, protože je to úžasná knížka s neskutečně poutavým a zajímavým příběhem, který vlastně vypráví samotná smrt. A je to o dívce, která byla v době druhé světové války vzatá od matky, která byla komunistkou a musela se nastěhovat k německé rodině a začít si tam zvykat a žít. A vlastně jejím
jakýmsi únikem z toho strašného světa druhé světové války byly knížky, které potom i kradla od starostky, která byla moc hodná a pozvala jí k sobě do knihovny. A vlastně knížky pro ní byly to nejlepší, co jí v životě potkalo. A zároveň milovala psaní a svůj příběh potom sepsala. A vlastně smrt našla potom její deník a vlastně vypráví nám prostřednictvím toho deníku její příběh. A je to úžasná knížka, stejně taky úžasný i film, takže nemám k tomu co dodat, protože tato knížka mě rozbrečela neskutečně moc, takže skvělé, přečtěte si to. A pak tady máme něco trochu pozitivnějšího, něco trochu zábavnější, o to knížku One Day od Davida Nicholse. Tuto knížku mi koupila moje kamarádka Káťa a jsem za to strašně ráda. Tato knížka pojednává vlastně o dvou kamarádech, o Emě a Dextrovi, kteří se potkali na vysoké škole a od té doby jsou nejlepšími kamarády, i když každý plyne životem nějak jinak. A v podstatě pořád se jim ty životy proplétají a tato knížka sleduje, pokud se nepletu, nějakých 25 let nebo nějak tak. A opravdu je zajímavé sledovat, kam se jejich životy ubírají bez jednoho nebo druhého. Je jasné, že ti to dva jaksi patří k sobě, ale vlastně udělají v životě spoustu chyb, než si to třeba náhodou uvědomí. A je teda pravda, že ten konec mě hodně naštval, hodně. Ale i tak doporučuji a doporučuji i film, kde hraje Anne Hathaway, kterou mám strašně ráda. A kopička už se zmenšuje, takže už tady máme poslední dvě knížky. Jednou z nich je Zmizela od Gillian Flynnové. Hodně těžká knížka, ale skvělá knížka, napínavá knížka, úžasný psychotriller, opravdu pro fanoušky psychotrillerů, jak dělané. Už jsem ji mnohokrát opěvovala a budu ji opěvovat znovu a znovu, protože tato knížka je neskutečná. Opravdu v polovině knihy se stane něco tak neskutečného, že vás to nutí číst dál a dál a vlastně hypotézy, co se vlastně stalo, vlastně hypotéza se vám mění každých 10 minut, protože je to o manželech, o Amy a Nickovi, přičemž jejich manželství už v poslední době nebylo tak idylické a jednoho dne se stane, že Amy se začne pohřešovat a prostě nikdo ji nemůže najít a samozřejmě se z toho obvinuje Nick, ale garantuji vám, že nejdřív si budete myslet, že je to Nick a pak zase, že je to někdo jiný a jiný a jiný každou kapitolu. Takže pro fanoušky psychotrillerů, jak dělané, ale i pro ty, kteří nejsou zrovna vyzývači psychotrillerů, tak i tak to doporučuji, protože je to úžasná napínavá četba, která stojí za to. A co jiného by mohlo být nakonec než úžasné, skvělé, brilantní Hunger Games od Susan Collins. Věřím, že všichni znáte příběh, takže ho snad ani nemusím říkat. Toto dílo je tak neskutečné, mám právě to trojbalení, takže jsem nemusela si honem pospíchat o půlnoci někam do knihkupectví, abych si koupila další díl, ale měla jsem to všechno pěkně hezky pohromadě a jsem za to ráda, protože na konci každé kapitoly se stalo něco tak neuvěřitelného, že mě to nutilo číst dál a dál, dokud jsem celou tuto bichli, kterou jsem četla asi jenom 3 dny, nepřečetla. Protože to je něco tak neskutečně poutavého a něco tak neskutečně neuvěřitelného. Já nevím, jak to mám vysvětlit, prostě ten dystopický svět je tam dokonale vykreslený. A vlastně zabývá se to tématy, které je třeba řešit a opravdu je to skvělé dílo. Nevím, co víc bych tomu řekla, protože prostě nemám k tomu slov. Tato knížka je tak brilantní, že k tomu nejde jednoduše nic vytknout. Každý díl má něco do sebe, každá kapitola má něco do sebe, každá věta má něco do sebe. Zapadá to naprosto v jeden velký, obrovský celek s názvem Hunger Games. Takže úžasná knížka. Kdo ji nečetl, ihned jděte do knihkupectví a kupte si ji, protože tohle stojí za to. No a jak se tak zdá, tak to byly všechny knížky, které bych vám doporučila. Samozřejmě jich ještě mnohem, mnohem víc, ale to by toto video mělo pak asi 2 hodiny nebo 3. Což možná by někomu nevadilo, ale já bych na to sama čas neměla. Takže doufám, že jsem vám poradila s nějakými knížkami, nějaké jste možná četli, nějaké
jste možná ještě nečetli a rozhodnete se, že si je přečtete, a to já budu moc ráda, když mi třeba o tom dáte vědět v komentářích, že jste se rozhodli přečíst tuto knížku, nebo ještě mi napište do komentářů, jaké knížky se vám líbily, jaké knížky vás osobně nejvíce zasáhly, abych se mohla když tak inspirovat. Takže děkuji vám za shlédnutí a uvidíme se příště. Mějte se!